Takže dobrý den, dámy a pánové, my vás vítám u dnešního dílu ze hry Rock of Rock of Ages a jsem tu já, Major.cz a Ambos.cz. Pozdrav a pošlapka. No. V tomto díle si podíváme na mapu. Na mapu? A Na jakou mapu? na Porto mám takový pocit a jako obvykle budu muset zničit Ambose, Ambos bude muset zničit mě, což je mi jasné, že já prohraju. A budeme se aspoň pokoušet o to, aby jsme si navzájem nakopali držku. Tak jsem stavil na tebe. Bude odkoupená z hříšného prostranství. Ano, a jde vidět, že Major založil lobby, že se to seká. Úplně taky kousance. No, to se úplně trhá ta hra. Jo, my jsme na stejném místě teď. No, příště založím já, jo. Příště, no to bude hned potom. Ne. To se trhá, to nejde tyho hrát. Jo, dá. No, u tebe, protože ty to hostuješ. Ty jsi tak ulhanej. Hej, dámy a pánové, Ambos.cz je tak ulhaný, ještě ulhanější než má sestra, což může mluvit. No to vykáží. Já jsem zničil šibenici. A oni mě za to pověsí. Ale nemají na to, že jsem neřekl. No. Perfektní, ještě tam ani nejsem, tyjo, jak se to koušet. Ty jsi tady? Ne! Ne. Najednou policajti lítají nad Benou. Takže? Ambo. Ano? Seká se ti to? Jo, a strašně, to se trhá úplně. Hostuju já, jo? Klidně. Vedla. Ne, Dani, ne. Jo, ty už jedeš, pan už jede. Já ti to zničím, všechno co najdu. Ne. Ne. Jediná výhoda, že se to tomu, kdo hostuje, nikdy neseká. No. Hej, a tomu, kdo tady se připojí, tak se to taky neseká. A kdykoliv já, když hostuju, tak mu se to neseká a mě se to neseká, dobré. Tak jako, tomu se říká obchod. Tomu se říká problém u Majorovy strany. To je problém. Či u poradu, no, výborně. A já jsem furt tady, nevím kde. Marie Antoineta má nakopanou prděl. Každý No, nek nebo holku. No takhle jo, tady 90, jo, po mě tady střelat. Tak jako si, on měl být. No perfektní, zase spadnu dolů, tyjo. Stranec. Aha, ty jsi to furt dojel, jsem si nevšiml.
tebe tady nastražím tou pastí, jak jim to jde. Ambosy? No, Super, se ti to? jo. Hej kamo, nevím proč, ale jako... Když jsem hrál s tímhlem, což šlo jen jedno, tak mu se to vůbec neslyší. No mě tak... Nevím, no. Já mám modem a to je nejrychlejší připojení, co existuje na světě, takže. Tak to Kablové máte. je nejrychlejší. Jo, ale to je kablové, víš, ale to je optický drát. A kabel je normální LAN. Máme prostě... Problémy s připojením a máme... No vidíš! Máme prostě, Ambos je takový vychcánek, že říká, Máme že se mu modem. to seká, což se věci. No určitě, to se někdo Se volá. mu že? někdo volá. Ty Ambos. Co je mi to Ambos? Ambosy prohraješ. Ambos si vyhraješ. Já jsem moc daleko. No ale kde jsem já? Ale ne, já jsem fakt daleko, ty už si hodně blízko. To teda nevím. Ne, já jsem se rozbil šlupku od banánu. Ne. Jeď! Ne. Jo! Ne! Nice. Já jsem to vděl! Já jsem se rozbil novou kouli. Počkej, hej chvilku, stopni to chvilku. Počkej, já ti řeknu, počkej. Hm? No? Minutku. Počkej, zase někdo hovoří, tak můžeš, tak počkej, řeknu ti kdy. Můžeš teď. Hostuju, jo? What? Hostuju. OK. Mě A dáme zase válku, nebo co dáme? válku. Dobré. Požvi mě. Ti zavolám, abys prohrál. Počkej, zase někdo volá, počkej. Jo, to nejsem. Tak ale pohni, nemám nekonečnou místa. Tak, připrav se na prohru. No, můžu ti něco říct? Napoleone, ano? Já zatím celou dobu. No, mě to nevadí. OK, jenom říkám. Ježiš, to je tahle. To je fajná mapa. Ty hovado. Sám dobře víš, že já tuhle tu mapu neumím. Rychle dělej koule, nelžou. To víš, že. Koule, nelžou. Kamo, o takový kousek. Ale ne, já jsem špatně najel předtím, protože mě to hodilo k vratům čelem doprava. Děláš si se mě prdel?